Jak motivovat děti z geta, aby někam směřovali? Na severu Moravy se o to snaží rapper, kickboxer a policejní asistent Lucrecius Kish zvaný Čenk. 20 let ve hře, stále je to stejný, Lucrecius Čenk se nemění. A není důvod, a není proč, každý den ten stejný kolotoč. Připravím lidi na změny, každý z vás to ocení. Primární role, sekundární, tohle je léčba šokem, no tak pojď sem, dostaneš lochtem. Jako pokřivená hodnota, neboj, bude odveta, všechno se to počítá, muž je lovec a loví venku. Je to sám mafián, oddán svým snům a svým myšlenkám. Tohle to dokážu ocenit, mimo řadné ženy, co udržují svoje kmeny. Citlivé ruce na mém těle, mě pohladili, celou únavu ze mě vyhladili. Je mi jedno, odkud vítr fouká. Pomluva je ta největší děvka, proti které se nedá bránit. Chci, aby to skončilo, nechci se k tomu tématu vrátit. Pojď, budem se katapultovat, ale chce přistávat, ale chce zapadat do svého okolí. Jednou jsem potkal štěstí a řeklo mi, nemám čas. Musel jsem mu jít naproti, abych ho potkal zas. Každé moje vystoupení obohacuje moje myšlení. Každá nota, slova, pohyb do akordu házím. Ať si starý, mladej, tenhle set s tebou hází. Je to testament, který tě dostane. Je to odkaz pro vás, tak dej na hlas. Můj fekete hlas. Hey man, rozumím tomu vzteku, co cítíš. Za svoji práci se stydíš, šefovi svému nevěříš. Oba cítíte, že to chce změnu. Pokračovat dál, už nemá cenu. Skvělé vzpomínky zůstanou a to špatné je za námi. Už nerepuj styl tvojí mami. Soukromí je krádež, je to něco jako metalový nářez. 20 let ve hře, stále je to stejný. Lucrecius Čenk se nemění. A není důvod, a není proč, každý den ten stejný kolotoč. 20 let ve hře, stále je to stejný. Lucrecius Čenk se nemění. A není důvod, a není proč, každý den ten stejný kolotoč. 20 let ve hře, stále je to stejný. Lucrecius Čenk se nemění. A není důvod, a není proč, každý den ten stejný kolotoč.